Pomohlo mi to v tom, že na tom ledě jste odkázaný sám na sebe a na svoje uvažování a na to, jak vy si v ten moment vedete. A i když je to kolektivní sport, tak ale stejně musíte být do určitý míry sám za sebe. To se mi v českém showbiznisu potom neskonale, neskonale hodilo. Já jsem se tam možná naučil takovému tomu bleskovému uvažování, co je pro mě výhodný, a nebo jak chytit tu šanci, za vlasy tak aby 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 ji člověk využil